Osudy Wiesnerovy rodiny jsou velice smutné a v podstatě odpovídají osudům většiny nebo velké části našich židovských tehdejších spoluobčanů, protože téměř celá rodina zahynula v koncentračním táboře. Je zajímavá věc, že nikdo z těch Wiesnerových sourozenců, včetně jeho samotného, neměl potomky. Takže celá ta rodina vlastně skončila někdy v těch 40. letech a on sám teda bezdětný v roce 1971. Kdo někdo stojí o to si povykládat, někdo sem chodí jenom si povykládat, někdo prostě jenom přejde po zdraví, prostě tak porůzno. Střídáme se tady ranní noční, musíme tady být 24 hodin kvůli těm bytům, kdyby tady nastal nějaký problém technický, jakýkoliv, tak to řešíme tady my. Dělají se obchůzky i do sklepa, je tady spodní voda, je tady studna, i ta se chodí kontrolovat a tam je to právě, že dost nepříjemné. Takže noční slouží klapy. Ten dům má zvláštní tvar, protože se nachází na velmi zvláštním místě brněnské okružní třídy, protože se nachází v bodě jejího zlomu. Zde vlastně stály barokní fortifikace, respektive předpolí barokní fortifikací, které tady měly bastion, který vymezoval tady vlastně ten zlom směru. A tento zlom směru se samozřejmě promítá do geometrie parcely a na geometrii parcely reagoval Wiesner tím způsobem, že vlastně vytváří jakýsi kloub, který všechny směry řídí, nebo všechny ty směry se do něj prolínají. Při tom zaobleném tvaru vlastně tady bylo příliš málo místa na to, aby vevnitř mohl být dvůr, který by osvětlil všechny dvorní fasády.
A proto logicky významně ten vnitřní dvůr rezignoval, protože by ten vnitřek budovy neosvětlil a místo něho vlastně udělal onu páteř, ten dům v domě, ten světlík, který propisuje vlastně jakoby zbytečně vysokou střechu skleněnou, která vlastně se uplatňuje v siluetě města. Stejně jak je zvláštní a pozoruhodný tvar a forma stavby, tak je pozoruhodná jeho typologie, protože to je první velkoměstský palác v Brně. Je to vlastně stavba, která nemá jednu nebo dvě funkční náplně, ale skládá se z veřejných částí v přízemí a z různých veřejných částí a v podzemí. V podzemí je kino, v podzemí je bar, v prvním patře byla kavárna, kancelář a byty, takže je to něco, co vlastně známe z té doby z začátku 20. století ze Spojených států, z Ameriky. Vlastně ta živost funkcí, ta budova bude vždycky fungovat, bude vždycky živá. Nacházíme se ve velkém světlíku paláce Morava z roku 1928 a ten světlík vlastně se nachází uprostřed vlastně celého toho půdorysu, který je křížového tvaru, a to jsou jakoby rozlehlosti přivádí vlastně do těžiště té dispozice, které je vlastně jádrem vstupu do těch jednotlivých prostor, kanceláří a bytů. A kompozičně to velmi zajímavé, působivé, chodíte po takových mostech. Pak zase tam najdete okna, která jsou z drátoskla a ty jsou od země až po strop, takže zase jako výrazný přísun světla. Na opačné straně zase další dveře, tak zkrátka spousta světla, spousta světla. První zaměstnání Wiesnerovo po příchodu do Velké Británie bylo v Londýně a bylo to na československém velvyslanectví, na velvyslanectví československé exilové vlády, kde působil zjednodušeně řečeno jako správce budov. Po skončení druhé světové války měl na starosti stavební obnovu těchto objektů. A protože v Anglii bylo architektů velké množství, tak se rozhodl pro dráhu ve školství. Nejdřív získal místo v Oxfordu. V krátké době se zúčastnil výběrového řízení na školu architektury v Liverpoolu a tam vlastně strávil zbytek svého života až do smrti. A zazvonil zvonec a práce i jídla je konec. Nevíme ani, kde potkal tu svoji manželku, nevíme, kdy se vzali. Víme o ní taky jenom velice málo, že byla z Hamburku, že byla o hodně let mladší, ale neuvádí se kolik. A byla velká cestovatelka. Byla klavíristka, protože píše, že asi dva dny předtím, než Wiesner upadl do komatu, takže chtěla, by mu hrála nějakou větu z Mozartova Requiem na klavír. Wiesner se velice nerad fotil, odmítal jakékoliv fotografování, až
v době, kdy měla do Liverpoolu přijet delegace z Univerzity Jana Evangelisty Purkyně tady v Brně, která mu měla předat stříbrnou medaili, kterou mu univerzita udělila. A při té příležitosti bylo třeba, aby toho nešťastného Wiesnera vyfotografovali. A paní Wiesnerová tu situaci, která tomu předcházela, popsala tak, že Wiesner sedí u stolu, křičovitě se teda drží té desky a je opravdu na první pohled vidět, jak se tomu brání, byť už ne třeba fyzicky, ale aspoň v duchu teda odmítá to fotografování. Nicméně ta fotografie vznikla a je v podstatě teda jediná, která existuje nebo která je k dispozici. To v té době bylo jako opravdu velké kino a na tu dobu celkem i moderní. Chodí tady lidi, kteří tady chodili jako malí s rodičema. Většinou se tady jdou projít po ostatních místnostech, jdou se podívat, jaké to tady vypadalo vlastně v té době, kdy to kino tady sloužilo. A většinou nám vyprávějí nějaké historky z té doby, co se tady vlastně odehrávalo tehda. Jeden pán, mám dojem, ten říkal, že nějak zakopl nahoře na schodech a spotálel se až dolů, když byl malý. Ale tak to se tady holt občas stane. Takže teraz sa nachádzame tu. Vstup máte tu. Tu je hlavné schodište, ktorým prichádzate zhora. Tu je takzvaná žltá, to je ten zvyšok, ktorým ste už prechádzali a kde máte reflektory. A tu ďalej je ten kinosál, dole po schodoch. Tá kinosál to už nie je, ale stále to voláme podľa toho pôvodného názvu. No chodieb je tu veľa, ale popravde nikto z nás ich presne nepozná. Přestavba paláce zemské pojišťovny v Brně vzbudila v celé veřejnosti nebývalou pozornost. Odborníci, kteří mají hlubší zájem o okolnosti, za nichž se tato přestavba uskutečnila, kritizují hospodárnost přestavby, vyhovuje-li technicky, i to, co se na vzhledu stavby jeví. Názory v této věci jsou různé. Široké obecenstvo nemá pro tuto stavbu než pochvalu, ba dokonce mnozí se o ní vyjadřují jako o velkorysém uměleckém výkonu. Za to odborníci, zvláště takzvaní moderní architekti, se z části k věci stavějí odmítavě. Teď se nacházíme v bývalé kotelně Divadelní 3, kde byla i rozvodna pro budovu Divadelní 3. Tady vedou schody z bývalého kina, hlavní východ, a tamhle ty uši jsou nouzový východ z kina. A můžeme jít dále. Teď se nacházíme v prostorách údržby, na které vlastně pracují už 33 let. A tady vlastně se odsud řídí celá kotelna, tamhle přes počítač. A dělám tady vlastně veškeré údržbářské práce sám. Pokud na ně nestačím, tak se volají firmy. Jak
v Londýně byl uvítán na příslušné